Tady nikdo tramely neměl, protože bych já měl tramely, tak já je sežeru všechny, já to znám z kriminálu. Jo. Na roze jsem si dával 5, 4, jo. Tak jsem to dokrmil a byl jsem v lův. No hele, jsme tady, no. Jo, dík. Bicáky, no. Neotravuj. Nemáš u sebe tady něco? Nějaký mikinu nebo něco? Ale můžu ti přivést zítra, mám 3 pytle mikin všeho, tričky. Ale jsme byli zavřeni se Švandou, že? Jo, on byl, to je... A nemáte drobáček, já vás osm loupím. Co? Počkej, kolik bys chtěl? Na víno, ne? Ale mám tady drobáček, Já takže jsem na ulici, pane, Míro, což vlastně zbylo pro, no. Jsem na ulici, pane. Já vím, hele. Kámo, sleduj to. Hele, mám tady kilo. Chceš kilo? Je to dobrý. Chceš stovku? Já beru. Má kámo. Kup si třeba víno, nebo co chceš. Určitě. A hele, jak se jmenuješ? Libor. Tak Libore, hele. Máte ještě jedno drobák? Dejte mi ještě nějaký drobák. Ženo, vytáhni drobák. Dáme tady tomu chlapákovi drobák, protože jsi o to řekl a řekl jsi o to slušně. Hele, napadlo by tě to, že ti přinesem také ještě prachy sem někdo. Ne. Hele, a tady máš, ty vole, o to bude mít peněz. Dej mu nějaký, co máš, já nevím. Hele, máš Vánoce, chlape. Co jsi dál o Vánocích? Byl jsi tady, viď? Nedostal žádný dárek? Tak to máš tvůj dárek. Dej mu taky ještě nějaký kovák, nebo něco máš. Pojď. Dobrý, tak tady máš ještě od ženy. Pak si to počítej, ať máš prostě aspoň na to vínko. Takže jsem jakoby více... Hele, když přijdu večír, jsem tady do 3 minut, jo. A přes den jako to je třeba otázka 10 minut. Takže mě okamžitě prozvoň. Jsme samý krásný kluci. Ale jste tady krásný kluci, koukal jsem na ten stán, že se vám to teda nepovedlo postavit úplně přesně. Jo, oni nemají koliky za to. Tady vlastně to postavili lidi, kteří vlastně vás přišli pozdravit. Jo. Hele, a můžete jít ven, protože tady něco pro vás mám, jako hele, já nevím, jestli budete chtít. Co si o to myslíš? Berem. Bereš? Jo. Ale musíš, záleží se dozvíš, jako, jaká bude situace. Ale jinak máš u mě mobil, volala ti ségra asi 150krát. Já taky, všichni jsme ti volali, já jsem ti ten mobil chtěl doručit, ale nemusím tě najít. Já jsem si zastával, říkám ještě jednu praši a zabiju. No tak jsem to udělal správně, abych to udělal taky. Já, jako mlátit ženskou, to je největší svinstvo, co existuje. Postaví chlapovi. Nedošel. A ty jsi tam došel někam? Já si došel tak do prdele nikam. Hej, hajzle. Nemáme tabáko. Komu říkáš hajzle? Ne, počkejte, nechte ale majstere, ty vole, jako... Strkáš do ožralýho? Majstere, ty vole. Podej mi ruku. Já se dostanu. Dás mu 500 korun, aby mám to v ruce. Pozor, nevrážej lidi ze zadu. On dělá to. Nedělej to ze zadu. Už padáme oba dva. Jo? Já Slápnu do vás. Můžeš. Budeš kopat? Jo. Do mě? Počkej, se postavím. Jo. Jo. Já se postavím, neboj. Zamažeš mě? Zamažeš mě? jdi do prdele. Co děláš? Mílo, co děláš? Já ti utrhnu ucho. Vypichnu ti oko. Jo, počkejte na to. Bolí to? Teďka. Ne, neboj. Hajzle. Boucha. Hajzle. Majstere, tak asi prohrál, ne, když jsi na něm. Ne, já jsem Hajzle. vždycky tady. Hele, už mu teče krev, majstere, už ho nech. Majstere, nech ho, už mu teče krev. Hele, už ho nech. Teče mu krev. Teče mu krev, Teče mi krev. Jo, tady nad nosem, tě trefil. Majstere, tyjo, to jsi teda předved, vole, jako. Je to hajzl. No. Hele, už byl na zemi, tak já nevím, proč ho Já mátíš. to vrátím. Peterka, nebo já ho zabiju. Hele, co teda, má jít pryč, nebo co? Má, a jde do hajzlu. Hele, tak asi jdeš do hajzlu. Jo, tady nebude. Co? Nebude. Do toho stanu? Ty nemáš nic. Ty pojď, co jsi tady volal, no. Na co jsi to koupil? Já. Já jsem ti to domluvil. Dobře. S Marunou. A ty mi pojď. Už ho nech, majstere, jo, už ho nekopej, byl na zemi, to je docela prasečina, vole, jo, To je jako. můj kamarád. Jo, já se do toho nebudu motat, ale je to tady mezi váma, ale Na zemi ne. já myslím stejně, jak když odejdou, jak se tady budete prát jako dál, takže to jako nemá cenu. Co? Vole lidi. Vy se taky berete?
Ne, my padáme. Jo, nic. My jsme spolu byli. Jo, teď spolu byli převěsení. Ne, tady bude nějaká vražda, si myslím dneska. Co myslíš, Majsnere? Nebude. Nebudou tady pohřebáci? Jo. Jo? A to bude těžké. No. Já to říkám, Jo, nebyl ho, ale já jsem ležel na zemi a on do mě bouchá. Jo, tak jako tam měl, kolega ti měl pomoct, jako. pozor, Niluji. Jo? Neví. Co? Nevím, někdo sem jede na kole. Jo? Co? 1000 korun ti jede. Co? 1000 korun ti jede. Co? To se špatně, kámo. To se takhle vrať k tomu Labi a takhle druhou. 1000 korun. No. O tu na druhou kolej. Jo. Na druhou kolej. A vem si lokomotivu. Jo. Neřej, že mi vyběh na oči. Jo? To bude takový. Ta bramora chrápe. Jo? To je můj kamarád. Vždycky. Ale co ti udělal, ty vole? Podívej, co máš tady, vidíš to? Ne, Vidíš se? Tady máš nad bokem. To je jedno. A to je nějaký, nevím co, no, ty vole. My jsme kamarádi. Hej, do hajzlu. My jsme Vy kamarádi. se perete úplně, říkám, zbytečně, ty vole. s tebou vyřeším. My jsme kamarádi. Já jsem vám Jo, to máš jenom od ruky. A to je dobré, já si to s ním vyřeším, neboj. Jo. Ale já tady s váma nemůžu být, jestli chceš, tak já tě odvezu, Majstere, někam. Chceš někam odvízt? Rychle ho odvez, bo já ho zabiju. Já odvezu, ale jako, chceš někam odvízt? No taky. Na zákytku tě můžu odvízt, když chceš. Moment. Boty. To jsou 45ky. Chcete někdy 45ky boty? Kdo má 45ky? Já. Máš 45ky? A koste. Tak chceš se rovnou převlíknout, zvládneš to, nebo? Musím. Jo. No. Budu se tě zeptat, holicí strojek, nemáš tam jako elektrický? Nemám sebraný. Ale u Majstera v bytě si myslím, že bude, my ho najdeme. Jo, já tam teď jedu o víkendu tam všechno dávat. Musíme oholit. Ne, stačí, no. Ty nás cvičil dneska, nebo co máš na nějaký velký ty. Pracky. No, to já to mám, hele, já to mám z Onanie. Víš, co to je Onanie? Jo? Počkej, hele, provádíš tady ještě Onanii. Musím, když nemám ženskou. Já, ale kolikrát za den to děláš? 3krát. Nekecej. Kolika letech? Kolik mě je? No. 51. Ty jsi takhle výkonnej? A Agnečko, prosím tě, ty myslíš, že bys neměl chvilku čas tady Liborovi, já nevím, dostanu na aspoň, já nevím. Ne, mně stačí 8 vteřin na dost. 8 vteřin, on by potřeboval, on má jakoby, jak se řekne, váfle, česky. Mnogu, víš, co to je váfle? Umíš rusky? Umíš rusky? A umíme všechno. Můžeme gavary po rusky? No to můžeš. No, tady gavary, ty se učil v škole. Já jsem to učil. Od 5. třídy jsme to museli umět. No. Tak ale dáme si panduláky, už to máme nalito. Počkej, kolik vás je? 2, 4, 5, máš ještě skleničku? Počkej, kolik vás je? 1, 2, 3, 4, ne, 1, 2, 3, 5, 6, tak jenom jednu. No. Musím zeptat, že má kalhutky. Kalhotky? A kdečka nenosí? Nenos. Na ostro. Já nevím, jestli ti to dokáže ukázat, ale ona nenosí a... Hele, to stačí na nos, aby mi to ukázalo, já to tam ším. Jo, a pak si to budeš představovat. Jo, to se domluvíme. Hele, takže počkej. Jdeme na to. Hele, nazdar chlapáci, mám pro vás docela, řekl bych, vynikající zprávy. Vynikající zprávy. Sehnal jsem práci, scháním 4 lidi, hlídače do banky. 100 na hodinu. Hlídáš do banky. Já to beru s barborákem. Bereš to, Majsnere? Jo, chci samoval. Ne, normálně, 100 na hodinu, 12 hodin stát, Ale... u kasy. A Máte o to zájem? Bylo by to od pondělka? Co? My jsme trestaník. Jo, to vadí. To vadí, to je první čistý Lidi, jinak to byl teda apríl. My máme... Dneska je první. Majstere! Dneska je prvního, vole, apríl. A jediný, kdo teda měl, řekl bych, našlápnuto, se dostat z alkoholismu byl. Proto ti předepisuju recept a příště lidi uděláme samozřejmě léčbu. Ale můžu se něco zeptat? Můžeš, povídej. Je to pro všechny, nebo aby si to zase neschoval? On pak zapírá a řekne, že mu to... No ale samozřejmě, když tak se tady můžete klasicky stervat. Jinak, příště vás budu léčit a odnaučovat kouřit.
Jo, takže vám přinesu cigarety a kdo vykouří krabičku cigaret rychleji. Co si o tom myslíš? Nebo Rosy? Taky do toho budeš? My už skončíme s kouřením, jo. Tak to uděláme třeba zítra zase, chlapi. Už zase nemáme co, jak to dáte Mírovi, tak je to v konci. Tak je to hotový. Nevadí. Aleši, a kde máš tu svoji krásnou holku? Hele, ona je samozřejmě ožralá. Taky. Já ji léčil dneska, je úplně káočko. My jsme byli v bazénu, ale vychlastala asi 5 litrů vína, šla s kámoškou na hřiště a je úplně káočko. Takže já léčím i svoji ženu. Takže, chlapáci, my jdeme, mějte se. Děkujem. A jebejte. Čau, Jebej. Takže lidi, ceny jsou nachystaný. Ještě jednou díky shopu Boss Shop. Jo, hele, to je takový shop. Ty jsi udělal takový pazvuk. Jak to děláš ten zvuk? Hele, jsou tam normálně trika se Staffordama. Viděl jsi to někdy, takové triko? To je dobrý triko. To je dobrý, no. S tím Staffordem jsme měli ve vězení. Tak, a jde Liboros! Rocky! Ladies and gentlemen, nastupuje Libo! Má velký člověk, co? Nohama se zapří, Nohama se trošku popři, jo, jasný. Já mám ty úzky rychle. Jo, vy tady nemáte úplně rovinu. Ty máš toho slimky. Tak stejně si to chytí podle rysek, jo? Stejně, tak, výborně. Dejte mu to nahoru. Nahoru, pojď. Peterka udělal 20krát. Já vím, ale dobrý, jedu. Raz. Dva, výborně. 3 a dejchej, to je ono. 4. Výborně, 5. Výdech, jak to vykáš. 6. 7, výborný. 8. 9. 10, 4,5 litra vína. 11. Bacha na hlavu. 12. 3. Trhej, 14. 14, vem to. 14, zatím druhé místo, zatím. Poslední místo víme jasně. Poslední místo, bohužel jsem ti věřil, dostaneš jeden takzvaný krabicák. Co si o tom myslíš? Tolik jo. Nebo, počkej! Nebo se nej vyščijeme? Vyščijeme se na něj? Já bych mu dal to mlíko. Jo, mlíko, ještě ho tady máte. Jo, je to tak, druhé místo! Neuvěřitelný výkon! Je to dobré. Tak, pojď si proto. Dostaneš, já to přinesu seď, v klidu. Takže dostaneš, Máš 3 vole. chlapáku, 2 fajnosy. To je krás. Co si o tom myslíš? Je to dobrý. Já budu vynikající Od výkon. dneska začnu cvičit každý den. Uděláme tady fitko. Tak, tady motorkáře se zeptáme. Jak se ti líbila challenge? Super. Takže, a máme tady fanfáru lidi! Hele, to je jaký potlesk! Je to neuvěřitelný! Pan Peterka lehce 20 opakování. Je to fakt neuvěřitelný, takže pojď si pro cenu, samozřejmě. No to, abych to pobral teda. Tak prosím tě, dostaneš vizitku Boss Shop a vína se vzdáváš. No to radši se vzdám ty vizitky. Hele, takže Adín, 2, 3, nebo 3. Co si o tom myslíš? No, není to špatný, ale mohlo to být lepší teda. Hele, chlapi, když zase někdo pošle nějaký takové padárky, pojete zase do nějaký challenge? Jo. Tak, prosím tě. Dobré. Takže lidi, ještě takový bonus. Jak ti chutná víno ze Slovaky? Je to dobrý. Takže děkujeme Slovákům. Děkujeme Slovákům a zdravíme hlavně taky Slovenskou republiku. A co byste jim řekli slovensky? Umíš slovensky? Co robíte? Jebaj! Dobrý, hele, večer přijdu a přivezu tu Slovenku. A to se teď dělá prdel. Jara se jmenuje. Jara. A vypadá dobře? No, v pohodě. Jo, máš to připravený? Jo, je to... Hele, dobrý, já se stavím, jo? Jo, Čau, zdar. Zdar. Čau, majstere! Milé nervanej, ale No. ty jdej s náma, No. tady si každej prdne posranej.
Ne, naposled Vlaďka. Ale něco o ní víme o Vlaďce někdo. Víme, už je chodí čistá. Potkal jsi? No, potkal jsi? Viking? Byla to u pošty, seděla s nějakým týpkem. Kdy, dneska? Koukal bych si to mohl. Zase jako, ale zase ona tě teda podvádí, Meissnere. Když jsem měl to... Jo, milenka. Ale Aleši, jde No. to všem, on to Švanda si se bere Drž hlavu, Ne, já to vezmu jasně, tak si tady rozeberete normálně, co komu bude, hele. Říkám mi to hodně. Aleši řekl to v množném čísle, je to dobrý. Je to pro všechny. No. Aby... Meissnere to bez nehodnosti už ani do smrti, ty vole, tam je takových věcí, že ale... hodně triček, mikin, bundy tam jsou taky. Kalho tam teda tolik není, ale jsou tam nějaký tepláky a tak dále, takže se podíváme. Já tepláky rád nosím, aspoň tohle musím sundat. Jo, dobrý, hele, tak ty jdeš asi dovnitř. Takže lidi, jsme tady u Liborosa, který momentálně spí. Kámo, máme tady takový zásadní dotaz, protože jsi takový, řekl bych, herec. Vadí ti, a víš o tom, že tě vůbec natáčím, vadí ti, že tě natáčím? Nevadí. Takže tady máte další vyjádření k Liborosovi. To vadí, ať si políbí prdel. Hele, chlapáku, přijeli za tebou hosté až z Teplic. Přivezli nějaký, no já nevím, jestli teda to zvládneš, víno. Můžeš víno pít? Já právě, že jo. A tabakos. Holka má svíčky. No, to chtěl svíčky. Jednu chci, jenom jednu. Jo. Hele, jinak tady máte svíčky, říkám. A tady máme jedno bonusový. No to. Hele, já teda jsem tady našel. Víš, to se nestratí. To vychlastáme. To se nestratí. Hele, prosím tě, máte nějaký tabák. Co si o něm myslíš ještě? A je to dobrý. Myslíš, že bys to zvládneš? Já to umím, já umím. Hele, tak kdo se postará o tabák? Je to pro všechny, Meissnere, pro všechny. Počkej. Bezďák, který neumí balit, tak to není bezďák. Ne? Tak ale, Meissner, řekl bych, při své nejoblíbenější fyzické činnosti. Meissner, zase se jako nepřepíjej. No? Dej mi kousek. Tak, samozřejmě, Meissnerose, ten si myslím, že půjde rap. Prosím tě, žádný německý písničky, jo, ať nemusím stříhat, jo, šlo mi to. A poslední soutěžící bude Vikingos. Zatím odpočívej, kámo. Vítám vás pekle, pán. Hele, zeptáme se teda poroty. Jak hodnotí první výkon Liborosa? Jakým číslem? Takže. Já mám teda 4 teďka, no. 4, to je hodně vysoko, hodně vysoko. Tak za tu improvizaci taky za 4. 4. Já dávám 3. A 3 necháváš si rezervičku. Mohl být lepší. To znamená 8 a 3 je 11. 11 bodů, co si o to myslíš klasicky? Je to dobré. 4 je vlastně Liboros. Takže, hele, dojdeš si pro to, nebo to si přinést? Máš tady teda vínečko, klasika, vajnos. Já to slyším. Vajnos. Máš tady nějakou konzervičku. Jídlo mě nezajímá. Ne, ale kraťásky, ale. To bude vedro. Když se třeba půjdeš vykoupat, nebo se zaplavat, nebo něco takového. Já se nekoupu. Nebo opalovačka, třeba k mořiš pojdeš. Aleš, já mám navlhčený ubrouška. Takže tam, no. Ať si to vebou, mikinu. Ale takhle, kdyby v kapsičce byla třeba placatice, tak jo. Když tam má placatice, tak to je. Mikčosa. Tady to beru. Tak to je vynikající. Ano, děkuju. Jsou teda, koukám, úplně skoro nový. 9,5 to dá. Vynikající, jo, 9,5 by to měli být, kámo. Tak, Gska, moment. No jasný. Hele, když ji odsmokuješ, kámo, počkej. Hele, když ji odsmokuješ, tak máš metalistickou. Hele, jsou tady ještě teda pantofle. Chtěl bych do pantofle? Všechno mu dávejte. Možná, když takhle chodíš, počkej. Víš co, když chodíš, že bys si dal jenom pantoflíčky, takovýhle dobrý. No, on je ale... Jo, máme je čuráčka. A jedno vajco jenom. Ty máš jedno vajco? Jo. To je jedno vajčák. Proč máš jedno vajčák? Byl Hitler. Jo. Kecám. Honec to řekla. Jo, chceš vidět? Ne, vole, neukazuj to, ať nemusí dát střihy na YouTube, vole, my to nechceme vidět tvýho, vole. No. To jsem. Já chci podívat lidem. No má. Poděkovat. Ne, ale... Podívat nebo poděkovat, já nevím. Jej, podívat, říkal. Můžu mluvit? Jo, pojď si do toho, máš pros.
Máš pro mě, rozběj držko, ti dám jednu pěstí a lehne. Jo. Jednu na bradu a končí. Jo, dneska asi jo, majstere, tak povídej. On nikdy na mě neměl. Ne. Nás půjdeš do svýho. Do posranýho. Jo. Jak je, víš co, to učiliště Plynárenský, no. Plynárna, ne? Tak tady byli nějaký kluci? Jo, já jsem s ním mluvil včera. Lidi, pokud někdo máte teda v Hradci, Pozdravuji svého syna Libora, mám tě rád. zdraví syna, a pokud někdo teda v Hradci třeba má nějaké informace o Janě, tak klidně může ke mně do zpráv. Já ti to zvednu. Jinak to je dobrý, že to máš takhle modrý zamaskovaný, aspoň to nesvítí. Tak, majstere, bohužel jsi to nedal. Naražil jsi něco? Hele, kdybys měl pustil to víno, majsterosi, a pomohl si rukama, tak to bylo lepší, než když držel vína. Cože? Byl jsi tady včera, víš o tom? Kde? Nemohl se trefit do stanu, včera. Ty jsi se nemohl trefit? Jo, ale já jdu. Nazdar Techcanko, díky za plagátos. Já už jsem teda tomu člověku poslal plagát. Posílám nějaký tabako s chlapákům. Rozděl to jak chceš. Užij si s Anží dovolenou a natáčej. Pozdravuj Rockyho, Likvidátora, Bruslího a všechny ostatní. Díky a jebej. Martin s mamkou z Hodonína. Hodonín. Co to vám spadlo, ty vole? Hodonín. Tady to lítá, tady te. Jo, to je další dopisák, ale mám tady lidi resty. Díky a jebej. Hele, jsou tady troje cíga. Já si myslím, že bych dal jedno teda Likvidátory s Bruslím. Ne. Jo. Díky. A vám bych dal dvoje cíga, ne? Že jste tady tři. Jo, to si nějak podělíte, ne? A teď? Co? Je to pro všechny, majstere, pro všechny, není to jenom pro majstera. Řekni to. Pro všechny! Pro všechny. A teď Ano. lidi, hlavní hřeb večera. Tady pro majstra. Jo, teď máš jenom pro tebe. Pozor. Velice známý, oblíbený herec, než začne pršet, hele, sleduj to. Takže. Ahoj psychopate. Náš kamarád slaví narozeniny 28.4. Což znamená, to je v pátek. To je v pátek, zrovna jdu v pátek teda na Slovensko. A rádi bychom mu věnovali tvůj podepsaný plagatos i s majsterovým podpisem. Tak, prosíme, jako protihodnotu přikládáme pro majstera za jeho podpis, protože ten vlastně je oceněn zlatem. 100. To je za tvůj nový podpis. Co si o to myslíš? Za 100. No a proč jsme mu ty prachy nechali, nebo? My jsme to vždycky dávali k němu do kapsí. Hele, teď on ale nemůže chodit přece s tou nohou. Ale už může dobře chodit. Jo, když potřebuje, tak může. Jo. Ty vole, normálně, hele. Hajzo. Veškerý iluze, co jsem ještě malinko měl, tak už nemám. Všechno nám vzal. Ale ten člověk si nechává záchranku a když potřebuje, tak běhá jak zajíc, ty vole. Takže ani chlapáci ho tady normálně nedoběhnou. Chceš pomoct? Dobrý. Co? Jak si postavím na nohy, tak to je dobrý. Jo. Ale tady to si myslím, že budou dobrý tady ty tepláky. No. Jsou nějaký takový... Nespěchy. Tak pojď, ale prosím tě. Děkuji, Aleši, jdu. A jak tady máte teda fakt hnus, bláto a... Bahínko. Jo, hele. A mina, takže už jsem do ní šláp. Ty vole. Lidi, sledujte. Je. Kámo, tady přece nechceš být do smrti. Chceš tady být do smrti v tom karavanu? Oni mi nabízeli, já jdu k ním výdle. No, a? Já nechci. Proč? Protože bych musel splňovat nějaké podmínky. To nechceš splňovat podmínky? Aleši. Ty jsi jak majster, no. Bych přestal chlastat. Nebo tak jako míň, ne? No, Než jdeš do toho teroristického centra, No. tak se tady zkus ještě jednou zastavit a vem nějaký věci, nebo za chvíli tady budeme chodit jenom. Jo, už zase nemáte, vole, tak nesmíte do všeho srát, ty vole. Kdo se postrává, je tam brambora. Jo, jsi posral? No jo. Proč jako? Jo, ty jsi na sračku? Nestíhá. On to nechává na poslední Počkej, chvíli a ty jsi postral klasicky, nebo jsi jenom uprdnul a měl splnit kalhoty? To se stane. Nestíhá. Obyleze a posere se. Já už to mám na poslední chvíli, říkám, tak už běž. Lidi, ale když to na vás jde, jak si ty kalhoty stáhněte, tady si jde poserte, vole, už vedle, nemusíte strát do věcí, já to tady zasypávám popelem všude. Dobrý, hele. Nemá cenu. No jasný, tak teď už to víme, ale majstere, hele, nalituješ toho trošku, teď když se tě jak zeptám. Celý to, jak jsme jezdili po akcích, hele, teď jedu do, víš kam jedu? Do Havířova. Zase, taková ta akce. Kamarády. Jo.
Podívej, jaký má krásný účet. No, ty vole, Majster, ty jsi byl tak vyvoněný, krásně ostříhaný, oholený. No jo, Majster je úplně ready. A já se vám přines, vole, minerálky a žrádlo a žádnej chlast. A seru na chlast. Musíme víno. Co? Jak nemáš víno, jestli... Tak, tady máte nějakou kočku, krásnou. Čau, hele, já jsem ti přines mikču, já mám v autě, tak já se po něj otočím. Hele, máte tady, vole, minerálky a je tam žrádlo. Žrádlo, seru vám, vole, na víno, protože vy tady, vole, všichni za chvíli, vole, normálně skolabujete. Majster, už jsi v pohodě? Nesmrtelnej? Tak to skolabuju. Co? Po minerálkách. Jo, to jsem rád, že se z toho, tady ti křupe rameno, co s máš ramenem, to je normální. No, takže Majster tady trošku jel takovou taneční, jakoby, reakci. Počkej, já pozdravím, jak jsme vikinga. Čau, chlape, jak to jde? Jak to jde? Vidím zásobu vína. No, Malou. moc, nic. Čeho, by to myslíš víc ještě? Já bych, víš co? Ne. Myslel jsem, potřebuji rybičky koupit, mám chuť na rybičky. A jo, ty vole, tak to kdybys to řekl, tak tě koupím. No, kdybych to No, tak příště si zavolej, psychopat, chci rybičky. Hele, co? Za to dobu, co jsem na ulici. buď skejťák a hoď to 5 kilo do klubu. Jsem skejťák, ty vole. Dobrý den, pane Čurák. Můžu vás praštit jednou? A kopat, ať nepadá na kraj. Tam je nějaká pět? On jde po mně. Tak to zvedni. Pozor na ruce, jsem si ruku. Hedni to, vejš. Ale počkej, teď upad, teď jako upad, hele. A teď co s ním, na zemi. Teď je na zemi. Co mu uděláš na zemi? Je ženská? Ne, to je Majster. Ty vole, já toho panáka si musím pak vzít, ty vole. Tak je to Majster, už mi to uděláš? Do kulí. A můžeš mu třeba i do hlavy šlápnout, nebo něco, nechceš mu ještě nebo do hlavy. Já to nezvednu. Ne, tak ne, na zemi, on je na zemi. Můžeš mu ruku zlomit, jestli chceš. No. Chceš mu zlomit ruku? Já se s ním pomazl. Já tě mám rád, bohuž. Jo, takže ty ho máš rád? I bez penězí. Nebo už. No. Mám rád. Stačilo mu to teda takhle. Stačí. Tak, já tady teda ještě budou plagatosy, jo, a všichni teda chlapáci, kdo se podepíše, dostane navíc kusovku. Počkej. Do toho. Hele, to znamená, chcete 3 plakáty? Jo, 3. Takže budeš se muset podepsat 3krát. Teď nevím, jestli Libor řekne, že chce za to 1 kusovku nebo 3. Uvidíme. A je to tady! Naďa, ale ještě tam je 1. Ne, Naďa ne asi, on jich má víc. Naďu, Jituš, pak taková jak furt srala, ta Vlaďka. No, Vladěna. No a pak tam je taková ještě nakrátko. Nakrátko, říkají psychožena. Tam je Vladěna. Ne, to není Vladěna. Ne. Tady ta se jmenuje, ty mi to úplně vypadlo to jméno. Ona je škaredá, že? Míla myslím. Vím. Já chodí v Bajkalu, Míla. Jo. Ježišimáro. Takže on to tam Krasavice. No. Další krasavice. Slon, no, roh. Rošice. Oni dělali pohyby. Kdo? Kuře? Počkej, v tom stanu, já už to dělám jak ty. Dobrý, ale já jdu volat. Který taky utíkal. To vystřihni potom. Kolega vypadá, ale asi že. Kolega vypadá, ale asi že. On je blbej. Ale je to tak, tady to dej.